Dobrý den, dámy a pánové, často se mě ptáte, kterou mobilní hru momentálně hrají nejvíce. Kecám, nikdo se mě na to neptal, jenom musím dělat, že se mě na to nikdo ptá, abych tohleto video natočil, abych k tomu měl důvod. Výborná otázka, Flygane, je to Archero. 100% Archero, a to hlavně kvůli tomu, že tady jde o skill. Tady opravdu musíte trénovat, abyste se stali tím nejlepším. Trvá to klidně měsíc, než projdete kapitolou. A můžete to všechno zvládnout i zadarmo. Ano, sice věci tady všechny dostáváte hodně pomalu, pokud nezaplatíte. Ale jak můžete vidět, já už mám docela dobrou výbavu. Mám tady meč, vesta, já jedu hlavně na dodge. Takže tady mám i dva serpent ringy, abych měl dohromady 21% dodge, tudíž 21% šance, že se vyhnu nepřátelským projektilům. A potom tady mám pety klasický. Mám tady meč, sice se říká, že tady právě ta kosa je nejlepší, ale pokud máte multishot, tak mi přijde meč blade jako ten nejlepší. Já jsem už dal pár stovek do této hry, protože ji velice rád podpořím. Level urasila, mám 46. Urasil, on se urazil a už se mnou nemluví. Nejlepší je samozřejmě ve hře Helix, protože on má nejlepší schopnost Fury. Vlastně čím menší životy, čím méně životů máte, tím dáváte větší damage. Což normálně je abilitka ve hře Rage, pokud se nepletu, se to jmenuje. Takhle si ji nemusíte brát ve hře, protože Helix už ji má takhle od narození. Ale já jsem si už pořádně vyexpil Urasila, má level 46, takže už tady mám poškození plus 15% mílí jednotkám. Pokud jste to nikdy nehráli, tak pojďme si ukázat třeba tady na páté kapitole, o čem ta hra je, ale je to naprosto jednoduché a primitivní. Vy akorát se vyhýbáte právě střelám, nepřátelským střelám, a pokud stojíte, tak vaše postavička automaticky střílí. A každý level, co dostanete, tak máte na výběr z několika abilitek. Já vám řeknu, které jsou ty nejlepší a které byste si měli vybírat, protože už jsem v této hře veterán. Takže v této hře se hlavně musíte naučit jednu věc, a to jaký útok mají vaši nepřátelé, abyste věděli, jak se tomu vyhnout. A proto zvládnout takovou kapitolu může opravdu někdy trvat měsíc, než na to máte adekvátní damage, než se naučíte vlastně taktiky vašich nepřátel. Dejte si určitě diagonal arrows, takže to jsou další dva šípy do stran. To jde dobře ruku v ruce z bouncy walls, vlastně, že se to bude odrážet od zdi. Takže ano, přesně, tady jsou třeba takový netopíři, kteří po vás střílí lasery a vy se tomu musíte vyhnout. Teď to může působit velice jednoduše, ale to je kvůli tomu, že už mám vysoký level, dobré vybavení a nemám s tím vlastně problém. Front arrow, určitě si dávejte front arrow. Já vám řeknu, které abilitky jsou nejlepší. Pokud chcete hrát Archero, určitě sáhněte po front arrow. Multishot, to je základ, tyhle ty dvě věci. Diagonal arrows, ricochet, ať se to odráží mezi vašimi nepřáteli. A potom ještě bouncy walls, ať pěkně se ty šípy, které, s kterýma se netrefíte, se odrazí od zdi. Potom je dobrý Dodge Master, abyste měli větší procento na vyhnutí se poškození. A Piercing Arrow, taky není špatný, proražení tady, každá čtvrtá úroveň, takže tady si dáme Attack Speed, životy nepotřebujeme, máme plno. Takže vystřílíte, když stojíte, a vaším úkolem je se vyhýbat nepřátelům, ale není to tak jednoduché, jak se zdá. Já jsem momentálně v 10. kapitole z 12 a trvalo mi to asi přes měsíc, než jsem se tam dostal, což je velice potupné z mé strany, protože já už mám docela hodně dobré vybavení, ale i když máte hodně dobré vybavení a damage, tak automaticky to neznamená, že jste dobří. Ne, vy se právě musíte naučit tu taktiku těch bossů, protože každý 10. level je tady boss a
a musíte projít přes ty normální nemáky. Takže tady máme bosáka, tohle to je 10. úroveň. Jo, tenhle ten pejsánek po vás skočí. Pokud dokážete porazit bose, aniž by vám ubral jeden život, tak se tady objeví takový čert, takový satan a nabídne vám nějaký dobrý skill, ale strhne vám několik životů. Takže uvidíme, co dostaneme. Dostaneme akorát XP-ky, což je asi to nejhorší, co jsme mohli dostat, ale možná dostaneme level 5 a další abilitku. Ano, ricochet, určitě si dávejte ricochet. Headshot je taky dobrý, to máte malou procentuální šanci, že okamžitě zabijete moba, jo, nepřítele. Pokud tam nemáte nic dobrého na výběr, tak doporučuji určitě i headshot, ale jinak 100% sáhněte po ricochet. To vám taky trošku si se sníží damage, protože se to poškození rozdělí mezi všechny ty animáky, který to trefí, že ano, je to taková řetězová reakce najednou. Takže tady vám to ukazuje, jak vás trefí, ano. Doporučuju se tomu vyhnout na poslední chvíli, protože oni na vás míří a potom jak jdete, tak ono to jde za vámi, ten terč, takže ono je dobré na poslední chvíli uhnout a taková balista nemá vůbec šanci. Takže tady si dáme Fire Circle, jak to vypadá. Máme Diagonal Arrows, máme Front Arrows, ještě potřebujeme Multishot, to by bylo naprosto skvělý, do toho ještě Bouncy Walls a to už bychom byli OP, jako ta Sevingura, dámy a pánové. Ano, tyhle golemové, ti jsou taky nevyspytatelní. Obzvláště pak na vysokých levelech, ti tam v 9. kapitole například na mě házeli 10 takových ledových koudí v řadě, hodně těžko už se tomu vyhýbalo. Já jsem teprve dneska konečně zvládl asi po 2 týdnech kapitolu 9. Opravdu mi to vzalo 2 týdny. Co se týče vzácnosti, tak tady máte zbraně epic a potom když spojíte 3 epiky, tak máte perfect epic a pak ještě legendary, ale na to potřebujete 3 perfect epiky. A to je skoro nemožné toho dosáhnout, pokud nedáváte do toho hodně peněz do té hry. Takže tady to bude jednoduché. Sundáme mu ten slunečník, nebo co to má tenhle ten hippísánský lukostřelec. Podívejte se za chvilku, že po něm druhý boss je mrtev. A tak takhle máte v jedné kapitole 50 stageů. Výborně, právě tady se objevil Satan Lucius a nabízí mi multishot, ale ztratím 1000 životů, což nevadí. Tak, teď se podívejte, jo, to znamená, že budeme střílet o jeden šíp navíc. Do všech stran, takže dá se říci, že mám 2x větší damage najednou. Ono to sice nepíše, ale i ten multishot, i ty front arrows vám něco vezmou, třeba se vám to sníží trošku attack speed nebo něco podobného. Tady je taktika, potom pro pokročilejší hráče, jak střílet rychleji. Ono se to dělá tak, že uděláte menší pohyb, tím se resetuje ta animace a střílíte rychleji, než byste stříleli, kdybyste jenom stáli. Takže buď stojíte, střílíte pomalej, ale když děláte takhle malý pohyby, ta animace se resetuje a zase vystřelíte. Ale to už je taková taktika pro pokročilek. Můžete, nemusíte to dělat. Takže právě tohle je to chození. Tady, jak říkám, tady je to pro mě růžová zahrada. Já se asi nechám zabít multishot. Další profesionální tip je, pokud už máte jeden multishot, nebo už máte jednou front arrows, nedávejte si to po druhé, nevyplatí se vám to. Takže dávejte si to jenom jednou a pokud se vám to nabídne po druhé, určitě to neberte. Ono se vám to nabídne po druhé, pokud to máte právě od toho ďábla. Necháme se zabít tady cirkulárkama, kdybychom to lívli, tak bychom nedostali XP a věci, které tady nazbíráte v té hře. Tady z enemáku můžou padat svitky, které potřebujete na upgradeování zbraní, anebo tady můžou padat safíry, které potřebujete na upgradeování vašeho hrdiny, či tady přímo můžou padat od nich věci. Čas od času se vám taky objeví ve hře obchodník, který vám výměnou za gemy, který dostáváte za reálné peníze, nabídne taky
nějaký věci právě tady. Já už mám maximální level, já už čekám pouze na Perfect Epic, já už tady mám další epický meč, ale potřebuju ho ještě jednou. Můžeme se podívat, ano, tady máte další upgradey permanentní, většinou pasivní. Můžeme se podívat na tu devátou kapitolu, která už je mnohem těžší. A jak říkám, vezme to několik dní, než se naučíte chování vašich nepřátel a než to projdete, protože 50 levelů opravdu není žádná prdel. Takže... Ano, tady ti dleky po vás střílí ty červený koule. Tady ty beďary odporný, puberkiánský. Takže, ale já už vím jak na ně, já už mám ty reflexy, já už se tomu umím profesionálně vyhýbat, ale když to hrajete poprvé, ježiš, to jsou blbosky naprostý, je to hodně RNG ta hra, je to hodně o náhodě, je to hodně o těch abilitkách, které tady dostáváte, to hraje strašně velkou roli. A také rozložení té dané místnosti je náhodný. Jací enemánci tam budou, kolik jich tam je, takže je možné klidně, že úroveň 25 je mnohem těžší než úroveň 47, jo? Takže to je taky trošku náhodné. Ti enemánci mají po čase víc a víc životů a větší damage, ale tady každé poškození, co dostanete, je opravdu zbytečné. Protože tady vám třeba, kdyby mě zasáhla ta koule, už mi to vezme třetinu životu, jo, 2000. Dáme si klidně headshot, takže tady si dá zvětšíme attack speed o trošičku. Jo, a pak už máte tyhle ty levely, kde už to na vás opravdu letí ze všech stran a musíte vědět, kdo co háže, jak se to odráží, pokud to penetruje objekty. Takže nejvíce mě baví Archer z mobilních her momentálně. Přijde mi to, že to není pro žádné příležitostné hráče. Můžete to hrát klidně celý den. Sice ta energie je omezená, máte limit 20 energie a jeden pokus stojí 5 energie, ale pak si tady můžete kupovat další energii za gemy, které dostáváte i za normální hraní někdy, za achievementy a podobně, respektive za Battle Pass. Nebo se můžete podívat na reklamu a máte další energii, takže třeba z toho můžete vydržet hodinu až dvě každý den, řekl bych, a opravdu se každý den zlepšujete v té hře a zlepšujete, a jak říkám, ani po měsíci mě to neomrzelo, což nebývá tak často u mobilních her. Já jsem třeba teď hrál Raid Shadow Legends, asi dá se říct taky měsíc, ale po tom měsíci mě to strašně omrzelo, hlavně kvůli tomu, že se mi nedařilo získat legendu, absolutně ne, a to jsem otevřel tolik shardů a opravdu žádná legenda, takže Raid Shadow Legends už mi omrzelo a tím, jak tady opravdu musíte trénovat a je to trošku i výzva, tak u toho vydržíte dlouho, protože ten pocit, když konečně po několika týdnech zvládnete kapitolu, to je jak když zabijete v Dark Souls bosse na stý pokus, jo, takže neustále tady máte co upgradeovat, máte tady neustále, já už se asi nechám zabít, ukážeme si nejnovější desátou kapitolu, vy můžete se jednou revivenout, pokud zaplatíte 30 gemů, ale někdy vám ten ďábel může nabídnout jeden extra život, takže někdy se můžete revivenout ve finále dvakrát. A mi se líbí opravdu, že tady máte ty permanentní talenty, které si můžete upgradeovat, potom tady máte věci na sobě, které si můžete upgradeovat, hrdinu si můžete upgradeovat, a potom tady právě máte chesty, máte tady packy, tenhle ten už stojí 1200, což je opravdová pálka, což je dost, ale pokud chcete mít Perfect Epicy rychle, tak byste si to měli koupit. Já už mám Perfect Epic luku, Perfect Epic tady kosy a tornáda, ale jediný Perfect Epic nemám toho meče, což je jediná zbraň, kterou používám. Ono se říká, že nejlepší zbraň je ta kosa, ale já si dovolím nesouhlasit, pokud dostanete ve hře multishot, tak bych řekl, že Sawblade je ze všech nejlepší.
Potom tady máte ještě speciální nějaký dungeony, tak je nový season, takže opět je tady ještě Battle Pass, Season Pass. Podíváme se teď do té 10. kapitoly, tady je pouze 20 levelů, ale jeden, každý level se skládá z 5 waveů, takže no není tak úplně jednoduchý, ale ti bossové, kteří tady jsou hodně těžcí. Určitě si dejte front arrow, preferujte multishot a front arrow nad všemi ostatními. A pokud máte diagonal arrows, tak to spojte s bouncy walls a pokud máte multishot, pokud máte front arrows do toho diagonální šípy spojený s front arrows a ještě ricochet, tak to je nejvíc, co můžete mít. To je slast, to jenom stojíte a zabíjí se to samo. Tady ty včely po vás jdou. Takže ty nic nestřílí, ty jenom po vás jdou a můžou udělat takový charge. Tady je zase ten laser, tady ti zase hážou tuhle tu bránu fialovou, takže dneska jsem poprvé v kapitole 10 a zatím ta kapitola není nějak těžká, ale ty boss fighty jsou tady strašně těžké. Tady jsou 4 boss fighty, pokud počítám správně, co 5 levelů. A přes toho druhého jsem dneska nemohl projít, ten je v skutku těžký, vlastně oni tady většinou berou bosse z kapitoly 9 a zdvojnásobí počet. Toxic Star, Winkman je super, Winkman dělá to, že vlastně to zblokuje váš mazlíček, vy máte 2, zblokuje nepřátelský útok, takže vy můžete střílet takhle za nimi a oni to všechno schytají, jo. Ricochet, odražení, to je skvělé. Takže tady máte vždycky na výběr mezi healováním a druhým vylepšovákem, Strongheart, to vám to vás více healujou věci. Tady když se podíváte na reklamu, můžete mít větší útok. To já si většinou na tu reklamu podívám, abych ten útok větší měl. Jo. Tak, tohle ta nabídka je jenom u těchto kratších kapitol. Ale myslím, že jakmile se naučím pattern těch bossů, což je někdy velice těžké, protože u některých levelů mi to opravdu přijde nemožné se vyhnout. Třeba stek to bylo těžké, ale to jsem já zazmatkoval zbytečně. Jinak to je tím natáčením, já se pořád stydím před kamerou. Takže zkrátka dobře, dámy a pánové, tohle to je mobilní hra, kterou hraju v momentální době nejvíce, společně ještě hraju AFK Arenu. A to je asi tak všechno. Pokud hrajete taky Archero, dejte mi vědět, v které kapitole se momentálně nacházíte. Já už se tady nechám zabít, když tak, abych dostal ty XPky, když já jsem tak OP, že ani neumřu. Výborně. Tohle to je Archero, dámy a pánové. Jak říkám, jsem z této hry nadšený, konečně nějaká mobilní hra, která mě baví už delší dobu. Pokud byste měli pro mě tip na nějakou další takovou hříčku, tak velice rád si vyslechnu vaše tipy. Mobilní hry i v poslední době velice obdivuji a miluji. No a tohle to by pro tohle krátké video bylo všechno. Archero, velice doporučuji, moji milí drazí, a podělte se vy se mnou s vašimi zážitky z této hry. Přesně tak. Budu rád za každý like a koment, twitch.tv/flygun.cz, streamy každý večer, stránka Geekbank, trička, mikiny, to je vše, co potřebujete vědět, tak se s vámi loučím a čest.